Zdarec, hej, mám tady něco jako mrtě chuťovkovýho. Krátký, hodně zajímavý video. Pojďme se na to podívat. Dospěli jsme k tomu takhle. Já jsem 77. ročník. 77. ročník, vyšly Hvězdné války. Ale co kdyby se stala jedna věc a Hvězdné války by natočil pan Zeman. Pan Karel Zeman. Autor filmu jako 20 000 mil pod mořem a podobně. Člověk, který neskutečně zandal filmovému průmyslu a který učil Hollywood dělat triky. Neuvěřitelný nářez. Pojďme to čeknout. Ústřední půjčovna film. Ne. Hej, úplně první, musím říct, že někdo si fakt sakra vyhrál. A úplně nejvíc, steampunkovej cylindr u Lorda Vadera je neskutečný. Plus v kůži, kabát, toto je nadupaný. A Karel Zeman, muž, který vám přinesl vynález zkázy. Ty bláho. Hej, sorry, že to pauzuju, tohle si neužijeme jako kontinuální krátkej snímek. AT-AT nikdy nebylo tak hezký, jako je tady. Toto je neskutečně zajímavý. Wow! Vám nyní představují dobrodružství. To je, hej, to nejde nepauzovat. Hej, prostě Mando, taklenc. OK! Hej, to je prostě steampunk jak vyrvaný. Viktoriánská Anglie, neskutečný nářez a tohle toto Mandovi obrovsky sluší. Jaké jste na vaší planetě ještě nezažili? Ty vole, to si dáš srandu! Kámo, ne! Právě teď se může někde v galaxii odehrávat tento příběh. Ne. Václav Neckář jako Luke Hvězdochodec, tak to je strašně nasekaný. To je neskutečný, to je dobrý, tyjo. Příběh o chlapci, dívce, Magda Vašáriová. Jaromír Hanzlík jako Jenda Solo. Ty brďo, dobře udělaný i ty bouchačky, jako je to krásný, je to hezký, tyjo. Máte štěstí, že jedu kolem. OK. Pecka. Tohle vypadá fakt dobře. Byl tady takový sarkastický komentář, říká ti něco AI. Někdo set sakramensky dobře to AIčko nakrmil. Jako hodně dobře. Hodně dobře. Podívaná, která o světelné roky předběhla svou dobu. Žádné z legendárních dobrodružství minulosti není tak vzrušující, jako tato. Je tam pokus o tu šrafuru. Ne, to nejde, to je zlý. Romance budoucnost. Ohohoho, to celkově vypadá velmi dobře. To je fakt neskutečný koncept a hej, prostě. Ten kouř, ten tam píše. Ano, kapitáne, můj kapitáne, víš co, toto vypadá fakt OK, toto je hrozně dobrý. To je paráda. Ne. Celý na to, že to má prostě minutu 33. Dobrý, je to hrozně zábavný. Dále hrají Vlastimil Brodský, František Peterka, Vladimír Menšík, Zdeněk Srstka. To nejde, tyjo. Hej, u tohohle nejde být ani trošičku seriózní, tyjo. A ne, je to super. To je ten neskutečně zábavný. Tady krásný kříženeček. Pudlíka a teriéra. A Miloš Kopecký. No, jasně! Pal Pepino, kdo jiný by byl ten nejlepší možný záporák, protože on se tak fantasticky stylizoval tímhletím stylem v limonádovým Joem. Jo, limonádový Joe v limonádovém Joeovi. Chápeme se, OK. Jasně, nikdo lepší by nebyl tak dobrý,
Pal Pepino jako Miloš Kopecký. Prostě ne. Nedovedu si představit nikoho jiného. Podepisuju. Hvězdné války. Miliardy let v přípravě. A letos na jaře přichází do vaší galaxie. Hej, normálně Davidu Spáčilovi dejte Zlatý globus minimálně. Tohle se povedlo, strašně dobrý nápad, velmi dobře nakrmený AIčko, neskutečně dobře rozpohybovaný, relativně dobře rozpohybovaný, ale celkově ta idea, a mně se strašně líbil, pojď na začátek, toto AT-AT mě ideově totálně dostalo. Toto fakt nikdy nevypadalo AT-AT tak dobře, jako vypadá teďka. To je fantazie. A ještě se mně hrozně líbil ten toto. Darth Vader v cylindru, těžce jako steampunkovej, dobře vymyšlený. A ještě teda jedna věc mě docela dostala. Toto. Toto mě trošičku roztrhlo, protože jako Václav Neckář jako Hvězdochodec je celkově dobrý, funny nápad, tohle se mě obrovsky líbí. A ten kluk má Havranoviny, ano, má 919 odběratelů, velký shoutout tomuhle týpkovi. 919 odběratelů a 127 000 views na videu za 9 dní. Velikánský shoutout, dobrá práce, tohle se mě fakt ohromně líbí. Je vidět, že s AIčkem se dá pracovat, neberou nám práci, neberou, dělají za nás. Chtěl bys to kreslit? Já sám si to nedovedu představit, kdybych si někoho měl najmout, aby to nakreslil, okamžitě píšu Cercelerovi. Haló, pane Cerceler, streamer na Twitchi, youtuber, čeknout, když tak. No, youtuber ani ne, spíš instagramer, má hodně obrázku na Instagramu, Cerceler. Mrkněte na něho, fakt kreslí nádherně. A myslím si, že by to bylo hodně drahý. Bylo by to asi o kousek originálnější, o kousek zajímavější. Ale trvalo by to asi hodně dlouho. I tak krmení toho AIčka nezabralo jakože dvě věty. Jo, hele, nakreslí mi AT-AT v zemanovském stylu. To neprojde. To musíš pořádně nahamkat datama. Takže z grafiků se víceméně díky AIčku stanou vypravěči příběhu. Takže z nás budou všichni marigoldi. OK, tohle se mě líbilo, obrovské to pobavilo, velmi krátký a velmi skvělý video. Mějte se krásně. Přijďte za náma na Twitch, odebírejte, lajkujte, sdílejte, budu neskutečně rád, čekněte mi kofi. Já sice na tomhle tom nemám pražádnou zásluhu, ale nějakou odměnu si stejně zasloužím. Mějte se, čau.